No, protože mám jako leta letoucí a opravdu jako chuť udělat rodinný představení. Jako, já jsem viděl v Londýně jako představení, kde byli prostě lidi z celého světa a všech věkových kategorií. A já jsem si říkal, že něco takového tomuhle divadlu zase po čase chybí, takže vlastně tenhle důvod a pak to dílo samotný. Já když jsem to prostě poprvé přečet, tak jsem si říkal, to je fantazie. Žánr, já si myslím, že to je takový akčňák a komiks dohromady a já sice jako nejsem už teenager jako ty naši hrdinové, ale zároveň jsem se tím dostal trochu do svého mládí, puberty a základní myšlenka toho, že taky někdy ty mobily se vypnou nebo že ty počítače nefungujou, tak já se tak snažím občas třeba o víkendu to vypnout a být chvíli na prašině a tady můžeme být na prašině celý představení. Jo, já tomu říkám Dream Team a to nechci teď působit nějak jako pyšně, ale já myslím, že v každý té kategorii dramaturgové, hudba, pohyb, scénograf a samozřejmě herecký obsazení, jako jsme top, no. Hele, mám, ne, no, já asi řeknu, že celý to vyslýchání těch dětí, kdy vlastně je to tak na hraně toho, že ten divák trošku možná o ně bude mít strach, ale myslím, že právě ta hrana dělá to, že to chvilku je opravdu jak z nějakého mafiánského doupěte a to mě baví. Hele, dneska nám praskla jedna část dekorace a tak z takovýchhle věcí jsem nervózní. Z toho, že to ty herci zahrajou a myslím velmi dobře, už vlastně trochu nervózní nejsem, ale z toho, aby to všechno klaplo, protože ta inscenace je komplexní, to znamená složitá, světla, zvuk, scénografické přestavby a tak dál, tak když nám dneska rupla jedna z těch desek, tak začínám být nervózní, ale ono to vydrží.